Ticho školní tělocvičny střídá stres rušné ulice. Tedy alespoň ve virtuálním světě, který měl díky speciálním brýlím před očima 12letý Přemek a jeho spolužáci ze 17. základní školy v Plzni. V rukou nemají ovladače, ale reálnou figurínu. A díky ní se učí, jak poskytnout první pomoc. Udělal jsem všechno, co mi řekl mi, že mám nejdřív se podívat kolem sebe, jestli to je bezpečný, že jo, potom zkontrolovat, položit svoje ucho nad jeho pusu a dívat se na hrudník, jestli dejchá, že jo. Potom, když nedejchal, tak jsem měl zavolat záchranku, rozepnul jsem mikinu, měl mikinu, jo, tam mi řekli, že mám začít resuscitovat, takže jsem začal resuscitovat a po nějaké době přijela záchranka a ta si to ode mě přebrala. Systém VR Rescue v sobě propojuje nejmodernější techniku, virtuální realitu a umělou inteligenci. Žák přijde k figuríně, vezme si brýle na hlavu a v tu chvíli už si ho bere virtuální trenér. Ten trénink je postavený na tom, že nejdřív lehká teorie a rovnou si to zkouším, to, co říkám, a postupně se dostávám až do toho závěrečného testu, kdy tu situaci stejnou, podobnou musím vyřešit sám, bez dopomoci toho lektora. Když to nezvládnu, tak jsou tam opakující mechanismy a vlastně ten algoritmus toho člověka vždycky se snaží dovést k úspěšnému absolvování. Jak poskytnout první pomoc, si vyzkoušela také 12letá Klaudie. Byla to zábavná akce, těšila jsem se na to od té doby, co nám dali vlastně ten papír. Jsem si říkala, že to bude sranda, resuscitaci jsem docela zvládala. Akorát nějaký procenta tam ještě šly dolů, takže se mi to hodně líbilo, bylo to takový zábavný. Nový přístup k poskytování laické první pomoci byl podle odborníků více než potřeba. Data totiž ukazují, že první pomoc jsou ochotny a schopny kvalitně poskytnout pouze jednotky procent populace. A myslím si, že první pomoci by měl projít v podstatě každý člověk bez ohledu na věk. Myslím si, že ačkoliv ta situace přímo u případné nehody může být úplně rozdílná, ať už z nějakých hlediska psychických faktorů a tak dále, tak si myslím, že minimálně ty základy by i ty žáci měli mít a můžou třeba zachránit jednou život. Trénink první pomoci přitom není až tolik o znalosti, ale o dovednosti. My jsme šli tou cestou, že vlastně tu teorii jsme z toho dali kousek stranou, protože vy reálně potřebujete hlavně tu dovednost. Vy ani vlastně v kontextu toho všeho nepotřebujete vědět, že je to 120krát za minutu zmáčknout. Vy potřebujete mít v těle ten rytmus. Aktuálně se projekt zaměřil na děti na 2. stupni základních škol v Plzni. Postupně se ale rozšíří i na střední školy v Plzeňském kraji a do dalších měst po celé republice. Z Plzně pro televizi ZAK Marie Osvaldová.